Takže, zkází tam dalšího videa, takže z Octavia jsme vymontovali tento volant a dneska si ukážeme renovaci volantu a ukážeme si, hele, přilepím to logo, to vám ukazovat nebudu, udělám to teda na prasáka, jako že bych tohle logo vylopnul, by tam byl moc velký schod, by dolů, že bych tam nalepil to nový, že by to bylo moc propadlý. To ono už teďka je to takový drobek propadlý, kdo ví co pod tím bylo, pod tímhle airbagem, takže to přilepím přesto. Kdyby někdo chtěl plaketku Laurin a Clement, tak mám Laurin a Clement plaketku. <laughs> Škodovácku, takže znak si přilepím, to vám pak ukážu, jak to bude vypadat. Takže prostě je to jednoduchý. Vezmu nějaký lepidlo, vám pak ukážu jaký. Nalepím, přilepím, přilepím pásku, aby to drželo, nechám to den, hotové. Co se týče volantu, ten máme tady a vám ukážu, v jakém stavu je ta kůže. Tady se to leskne přirozeně, ale vidíte, jak už ta barva z té kůže slezla a jak je to úplně v hajzlu. Jo, je to, je to bída. Tady vám ukážu, jak to leze dolů, krásně, Když to otočím z druhé strany, tak tady, jak držíte ruku, tak tady je to taky prešoupaný a tak dále. Takže my si to zachráníme, aniž bychom to museli přešívat, to tak to asi udělat po každý, to je přešívat, to on se mi úplně nechce. Takže prostě ta originální původní kůže má největší cenu. Takže my to nastříkáme tímto. Je to vinyl spray, je to vlastně od motipu, stálo to tolik peněz, skoro 250 korun. A je to takový spray, který má gumovou strukturu, že to fakt jako pružina na té kůži. Jo. Takže díky tomu to jako drží. Musíte musí to odmastit, nutno dodat a v si to ukážeme ten postup. No a my teď nalepíme to logo a já sám vozbu, až začneme z renovací tohohle volantu, z renovací kůže na tomhle volantu. To se zatím mějte a za chvilku se uvidíme. Takže, znak jsme přelepili a teďka vlastně vezmeme šmlgr, já vezmu 12 stovku, jelikož ten volant je docela v pohodě, nejsou v něm nějaký extra hluboký škrabance a rejhy a není v něm nějaká dírka nebo tak. Takže stačí jenom ta 12. stovka, jo, a, a takhle, jo, sledujte mi, jo. takhle, jo, to přebrousíme. A jakož bohužel je to vodní šmilger, tak to přebrousím pod vodou v koupelně, takže až to budu mít hotový, obroušený, tak to odmastím Doufám, že to nitroředidlo ředidlo mi to nesežere. No a budu muset ještě to oblepit. A konkrétně budu muset oblepit tady ty místa, takže tohle je na stříkaní tím kokpit a tady už by to nedrželo moc. Takže to, takže to budu muset trošičku udělat, aby to bylo cajk. A jinak je to, to z Passatu B5,5. Jo? <laughs> takže tak. Takže já to jdu udělat. Až to budu hotový, tak si ukážeme názorně aplikaci. Takže máme to přebroušený a já teďka použiju, jo. To je ten sprej, jo. No, a tak je to nalakujem, co a nalepku tři tenké vrstvy. Takhle tenkou vrstvu nechám to uschnout třeba hodinku, necelou, pak ještě jednu, pak ještě jednu a pak ještě jednu. A po třech vrstvách se na to vykašlu, nechám to celý den a ukážu vám to zítra, až to bude hotový. Je aplikace, tři tenké vrstvy uděláme, jo, takže říká jednu, jo, ze všech stran, všude. Počkáme, uschne jo, třeba 10-15 minut, až na to malinko zavadne, pak nalakujeme další zase počkáme zase tu samou dobu a pak zase další. A pak už čekáme, až to uschne. Já počkám celý den, ať mám jistotu, jo? Takže, dneska už jsem to tady dolakoval. Je to po té třetí vrstvě, tak vám to ukážu, jak to dopadlo. Dopadlo to úplně jako exkluzivně, takže vám to ukážu. Tak, to je docela důležitý. Takže takhle, jo, luxusně a úplně luxusně se to povedlo. Hoši, takhle luxusně se to povedlo. Ty vole, jo, jako nový. Jo, dokonce tady, jak je to vždycky probroušený z druhé strany, jak držíte tu ruku. Já mám tam pak dám fotky na porovnání. Jo. No, jako já jsem to i s tím, jo, takže to docela jde poznat. A jako ty vole tady vždycky zazvára, je to v hajzlu, tak vidíte, jak je to krásně udělaný. Pá to fakt dobře, ty vole. Pá to, jako kdyby ten volant měl teďka za sebou, tak dejme tomu třeba 150 tisíc kilometrů. A ne nějakých třeba 4 kg, jako mají tyhle volanty zvykem. No a plus vám ukážu to logo, co jsem nalepil. Jo, to je taky zajímavý. Tak a to je tady. Tak je to vypadá. Jo, ta škodovka mi říkal, vole, jeden kamarád známý v práci, že jsem prase, když to takhle lepím, že by to určitě poznal, že je to lepený. Jo, tak mě by to zajímalo, jako co je poznat. Jo, vůbec nic nepoznáte. Jinak mi tam někdo do komentářů jak psal, že když mi vylítne airbag, že mi ten znak z, le, zraní, tak, tak to je mi zranil i ten originální znak, kdyby vylítnul ten Volkswagen, takže ono to je celkem úplně jedno. Takže takhle. Takže to vůbec nejde poznat, že jsem to vzal, vole, ten, konkrétně tu ten znak, jste ho scháněli do toho volantu, tak vám stačí znak skrytu na motor. Já jsem si konkrétně vzal znak skrytu na motor na Fáby MPI 1.4. Takže krásně to pasuje, vypadá to dobře. Takže logo máme. A když vám to takhle položím na to, jo, vám ukážu, jak, to vyzerá. A vypadá to takto. Tak to, to, vypadá. Takže volant máme skoro jako v Octavii nebo Fabii RS. Když teda pomineme ten detail, že tenhle volant není z perforované kůže. Takže tak. Takže já se vám potom ozvu další den, až to bude fakt jako vytvrdlý, jak to lepidlo, tak i ta barva na 100%. Až, tam, tak, až to tam bude nas, namontovaný, tak vám to ukážu, jak to vypadá v autě. Teď se zatím mějte a čus. A jo, máme to hotový, máme to hotový, hotový volantos, jo, jak můžete vidět, hotový volant, ať to už je to tak, jak to má být, teda, kromě té kabeláže, takže ten airbag bude ještě jednou dolů kvůli té kabeláži, logo teda drží, jo, na tom lepidle, nevím, jestli to bude jako držet nějak extra perfektně, a to se prostě uvidí časem a na tými kilometry. Víme, že ten lak na kůži je úplně perfektní, ten nám skopíroval veškerou strukturu té kůže, ale teď, kdybych to dělal ještě jednou, tak bych dal radši čtyři vrstvy toho laku, bylo by to lepší. To jsou tady třeba takové píčince, které jsou ještě trošičku možná vidět. A jako jinak, jako dobrý, jako asi nějak extra nestěžuju, on ten ani nějak extra špatným stavu nebyl, takže na většině těch věcí je pěkný. Takže vám to zaostří, ten iPhone náš, tak. Uvidíte i z detailu tu strukturu té kůže, že je jakoby zachována. No, to neostří, ty vole. No, nechce vám to zavostřit, že? Tu vám to zavostří, tu taky. když no, vidíte vidět tu strukturu té kůže, že je jakože zachována, jako hodně zachována. Já to okopíroval, jak je krásně tu strukturu té kůže když to dělal ten Dan Hanuš, tak to dělal nějakým hobby za kilo. Já jsem použil za 250 korun motip. Takže když on říkal, že mu to vydrželo zhruba rok, tak já bych tady teda očekával, že to vydrží trochu díl, ale jako na to, že to je prostě nějaký starý volant ve starém autě, tak to vypadá fakt dobře. Jako. Tady jsem brutálně spokojený s tím. A to je vlastně bylo všechno. Já jsem ukázal, jak si zrenovovat doma volant. Je to jednoduchý, účinný a snadný a jak dlouho to vydrží, to uvidíte v dalších mých videích, kde ten vod budete mít na očích pořád. Co se týče oktávky, co jsem vlastně říkal, co se všechno bude dít, já teďka scháním napučení zrcátko spolu s ještě, protože mám náhradní zrcátko řidiče, to si tuto vymontuju, dám tam to náhradní a chtěl bych ještě jednu náhradní, abych si ho mohl namontovat místo tohohle a tyhle zrcátka konečně hodí do barvy, to jsem koupil od moty, motypu Tuhle tu, tu modrou metalízu, vlastně. Jo. Takže to bych chtěl rozhodně udělat. A ještě mi poradte, co by se vám líbilo víc, protože já se nemůžu rozhodnout, co by se mně líbilo víc. Jestli tyhle panely dá do stříbrný nějaký barvy, anebo do lesklý černý, takže to mi napište do komentářů. A to je tak všechno. V dalším videu, co uvidíte, tak uvidíte pokračování Fichtla nejspíš, nebo možná dva díly, to si nejsem jistý, takže to, se, to vám pak už budu ukazovat jenom fichtly. Takže se zatím mějte. No a čus.